Tak ahoj, ahoj. Vítám vás po trošku delší době Liftex, tady s MC Blokem. A měli jsme trošku pauzu, protože jsme se nemohli sejít a nic. Teď jste tady předtím byli. Tady, jste tady. Hlu. No to jedno. V dnešním díle se teda vydáme... lagíš. V dnešním díle se vydáme asi někam něco vytěžit, potěžit a nějaké to železo a něco. Aby jsme měli trošku lepší nástroj, protože tady ty kamery jsou docela ničemu. Ty na mě předtím volal? Ano. Tam ty stromy tam byly, tady to? Ne, to jsem já tam Jo. udělal. Tak to je dobrá. No, Takovou jak kdyby ohrádku. A tím vím, jasné. a chci vás uvítat u 4. dílu, myslím, multiplayerového let's playe tady s Liftexem. A měli jsme tak, jak říkal Liftex, dlouhou pauzu. A tak se vracíme, protože on byl v Anglii a neměli jsme moc času pro sebe. No. A tak jsme tady, možná se dlouho trvali, čekali, teda, no. Bylo to tak měsíc. To určitě. Jo. A dneska se vydáme do nějaké obrovské jeskyně. Takže se přichystáme a pak vyrazíme. Já pozbírám... No asi jo, to já už jsem připraven. Já ještě ne, ale pozbírám mezi tím, teda. Jo, to se bere. A já půjdu tam někoho na průzkum. Tak to pozbírej, jo, zatím. Tak jo. Jako ty vždycky, ty 2 řady a tu jednu tam vždycky nešenk. Vše jasno. Zase jsem si to nestopnul. Ach jo, já taky no. Tak nějak 18. Ale 12 minut teprve jsme na skipe. Tak jo, tak to je jasno, no. Tak asi tak 2 minuty, 3 minuty točíme. Já bych řekl, že 5 minut, tak. Nevedí. Tak s těma šugekejma to mám dát kam? Do nějaké bedny. To je jedno, ale v té úplně, nalevo úplně vepředu, tam už je pár, 27. Takže já jdem si vytvořit torčky. Ty už máš? Jo, mám už. Hodně? Ne, něco málo. Ne, 17. Já ještě vytvořím nějaké, jo? A beru sták dřeva. Jo, to mám, no. No. Co ještě mám potřebovat? Mám sták a 27. Beru nějaké uhlí, dřevo. Mám sták a 27 torček, já ti dám těch 27, jo? Jo, to dej. Jo, dobré, díky. Mám u sebe sták. Dřevo, uhlí mám u sebe, sekiru si veznu jednu, kdybychom našli něco. Jo, opuštěný důl. Tajna česká je furt otevřená. Já vím, to je buk. S dovolením si vytvořím kamenný meč. Když si to chceš. Tak určitě, jo. To bys taky mohl počkej. A tak my už za chvíli vyrazíme a ještě si vezmu nějaké jídlo. Co bych si vzal? Já už mám nějaký chleba. Já si vezmu za jídlo diamanty. Mám 14 steaků. Jo, tak já mám 14 chleba, tak můžeme mít. Tak si vyměníme polovinu, jo? Tak můžeme, ne, tak to bude zabrat víc místa. V tom inventáři. Jo, tak když tak budeš chtít víc hungerbaru. Ček jo, ček se na to. Pak ještě vezmu stak kamene a stak hlíny. Jo, no, něco. No. Nějaké bločky, když jsme se zasekli. A to je asi tak všecko. No, ne. Asi jo. Jo. Ještě krumpáky. Kterou stranu půjdeme? Ještě krumpáče. Já mám 2. Já si vytvořím... Na kterou stranu? Já budu mít 2 kamene.
Já taky mám kamera. Tak my už jsme připraveni, takže můžeme vyrazit. Zamknu dveře. Tak určitě. A jdeme asi na tuto stranu k tomu biomu junglovému. Jo, k tomu sněžnému, no. To bychom mohli. Až tam dál za ty hory. No nějak tam. A budeme prozkoumávat všecko. Protože potřebujeme materiál. No, jako to. A když se dostaneme jako s naším multiplayerem až daleko tak bychom mohli aj alchymovat. Alchymii, no nějakou to je single. Já už se těším se, jestli to vydržíme, tak nakopal jsem to 18 toho obsidiánu. Jo? No, máme 4 diamanty, Jo? pak ještě krumpáč, jeden meč a Jo. 18 obsidiánu. Hej, tak to bychom mohli udělat enchanting table potom. Jo. A určitě... Sice nevím, na co, protože nemáme to. Určitě nedr. Promiň, že tě přeskakuju. To nevadí. Tady je jeskyně. No to bychom mohli Tady je nedr. jeskyně. Kde, já tě nevidím. Tady, Myslíš, za tebou. kde je tady? Aha. Ty se neotáčíš. Už, Já už jakože jo, ale jakože to je tak. tady. Pojďme někam, Jo, aspoň. já jsem se lekl. Jo. Rozdělíme si cesty. Jo, tak ty běž na tu. A tady jsou 3 cesty, tady jsou 3 cesty. Ty běž na nějaká průtek na tu. Tak tu, co projdeme, tu osvítíme. Jo, však jo. Tady skelet. Tady mám už železo a hodně pohladím uhlí. mečem. Proč se to je, no. Tam máš teď monstra, jo? Si to trošku laguje. Si to trošku laguje. Mě ne. Mě úplně mega. Tebe zabili? A už. Ne, jo, a já úplně to ani nevím. To podivné, mě to mega laguje. A máme pod brákem strašně moc lagy. Máš moc lagy, jo? Mám kotel. Hej, a to musíš vidět. Já zkusím něco povypínat. To musíš vidět prostě. Já taky něco vypnu. Jo, tam za chvilku. Já taky něco vypnu. Mám tady hodně. Tak já se s váma chvilku do toho. Seknem to tady a za chvilku jsem zpět. Hej, já ti něco musím ukázat. Tak já to stopnu taky, protože my chceme mít podobný čas. To asi všichni chápete. A tak za chvíli jsem tady. Aha. Tak. A tam bychom se mohli vydat. Tak. Já jsem zpět. A našli jsme takovou roklinu, co jste už viděli před tím pauznutím. Že... Já jsem ji viděl. Text měl trošku problémy. No. S počítačem, nebo prostě... Se stroutelem jsem vyprdal. Prostě se to na nás zhroutilo všecko. No, všechno vybuchovali Trvalo tady to tak 3 minutky monitory. jenom a jsme zpátky. Kdyby jsme vás No. nikdy neopustili. No, zatím. Asi se vydáme do té roklinky. To bychom mohli. Počkej, tak já se tím. Já bych chtěl hodně vědět u té roklinky, jaká je to výška. A tam vidím zlato hned. A další díru, v té roklině další díra. Jo. Hej, No, to bychom museli. víš jak, já dělám schody, že je udělám jak kdyby takhle ve zdi. Jo, tak to dobré. Tak já to udělám, jo? Tak to udělej, já to tady ještě prozkoumám trochu. Jo. A nazbírej železo a trošku uhlí. Na tu stranu. Tady jsme uhlí, že není železo. Tady jsme uhlí, teda železo aspoň. Protože mi tady to železo nedává XP, je už, nebo ne? Jen když vypálíš, ne? No a když ho, ne, tož uhlí těla, když ho vykopeš, protože uhlí nemůžeš vypálit. Aha, já jsem ti rozuměl železo. Aha, že je železo to, když ho vypálíš, no. Tak. 17. Zapomněl jsem to osvětlit všecko. Ví. To já už tam půjdu za tebou, už jsi dole nebo? Ne, skoro, já dělám ty schodky. A dobrý, v pohodě. Je tady to takto. A tady je to jakási blbá roklina. To je taky Já jdu ochot. tady na tuhle, jak kdyby po té plošině. Jo.
Tam je na druhé straně hodně železa. Jo, tam. Ale ta rokna se mi líbí, prostě jak je to. Tak jo, tady Někde je. jsou rokliny, kde jsou až celé do země, jakože až na povrch praskle a tady je to úplně zabudované. Jo, tady tak tam, no. Já to budu pokračovat kde? Tady asi. Ups. A zapomněl jsem si vzít lopatu. Tam budu muset dávat torčky. Ups. Nějaké nesrovnalosti. Počkejte chviličku. Jenom mu zavolám. To vyhodilo. Hned jsme zpátky. Jsou zpět, trvalo to tak 5 sekund a už je tady zase zpět. Já jsem to nestříhal. Já padám do něco ty. Fakt? Jo. Já ty vím furt stát na místě. Omlouváme se, tento díl bude takový hnusný, dá se říct, takový lagový, protože já na netu na Wi-Fi mám jenom 3 čárky. No já jsem si přes kábel, vlastně to mám pomáhá. Já to zkusím ještě jednou. Nechci, takže taky. Děkuji. A udělal jsem krásný šikovný most. No, tak určitě. Proč odpadám do temnoty? To je divné. Já nevidím ani sám sebe. A jo, vidím se. To je pěk. Nice. Už je to lepší? Ne, ale vidím měsíc. Já že diamanty. Počkej. Hej, nemáš GTA San Andreas? Nemám GTA San Andreas. Škoda. A co to dělám? Jakože v tom... Co? V té jeskyni, co tam dělám? Nebo dělám tam něco? Jenom stojíš na místě s lukem. Jo. A teď? Nic, furt stojíš. Já do tebe klepnu, jo? Ne. Ubralo ti to? Ne. Jsem v lagu. Pak. Ještě jednou. Zase jsem na taky taky fuck. Tebe to vyhazuje? Ne, já jsem jenom jak kdyby prostě padám jak kdyby, když rozchodíš bedrock, tak do toho. Já vím. Nebo když padneš z toho. A mám mal srdíček jaksi. Takové čárky tady běží. No jo. Tak já to tady asi zase střihnu. Protože to musíme řešit. Já vlastním způsobem nějakým, nevím ještě jakým. Tak jo, za příště, za chvilku. What the fuck? To by to jakože je, jo? Jo, já úplně tady bez problémů těžím. A ty furt padáš, jo? No já se teď zkouším. To, A máš vyplý inťák a tak? Já zkouším rekonektovat, počkej. No zase padám. Už dobré, nebo padáš furt? Padám. Tady to pokračuje dolů, počkej, F3. Úrovni 41, to je ještě hodně.
Tak co, bychom to ukončili? No, asi jo. Tak já jsem zpátky a nemůžeme to vyřešit, protože je to strašně divné a nevím, asi je chyba teda na mojí straně, i když mi normálně internet jede a všechno. Je taky. Zkusíme to příště trošku pořešit. Možná něco uděláme ještě za kamerou, aby jsme to měli a mohli bychom se vrhnout do nějakého něčeho epického. Ještě do čeho. Jsem si domyslel. Já mám už stack Ale- a 2 železa. Jo, tak já mám taky jakož něco asi. No, mám 3. Želez. Yes. Pěkné. No. Finlock si možná bude kupovat StarCraft. Jej. Přesně tak. Mohli bychom hrát. Ano, a mohli bychom hrát 2v2. A možná. připravujeme se na zimní... No, řekni to ty. Na co zimní? Jo, na zimní Landcraft asi možná, nebo na jarní. Podrobněji to vysvětli. Landcraft je teda vlastně turnaj už, lol. A jak začnu mluvit o Landcraftu, tak to je. Landcraft je teda turnaj ve Starcraftu, LOLku, CSku a bohu ví čím ještě. A je to docela velká akce teda. Mně se to stejně laguje, protože mně se to laguje tím způsobem, že jakože už jsem ve hře, ale nejdou mi koupit bloky. No takže to je ten turnaj teda, je to taková hala a tam je prostě po počítačů a všichni hrajou StarCraft nebo LOLku nebo co chcou prostě a tak, takže A můžeš tam i pronajat počítač? nemůžeš. Jsou tam jak kdyby volné od Asusu, jsou tam takové ty herní notebooky, nebo takové prostě, Takže si můžeš půjčit. asi, můžeš to půjčit, no. No tak to... A tam bývají nainstalované hry. Ty tam, co tam byl minule, tak tam byla nějaká Call of Duty, nevím kolikátka. A nějaká novější. Vidíš mě, jak jsem u tebe? Ty jsi u mě? Já, Ty mě vidíš? to nevadí. Já tě vidím, no. Já tě vůbec nevidím. Já jsem už tady dole, ne? Ty mě ale vidíš přesně si vedle mě. No možná jo, jsem pryč. A tady mám nějaký kód, dobrá. No, takže tam bychom možná chtěli jít. A pokud... Já to nejdřív musím Finlocka trošku naučit, trošku naskvělit a tom jsme mohli. To se ještě, my se to ještě na Skypeu dořešíme. No a však ty jsi nebyl u mě. No jsem u tebe. Já jsem úplně daleko a ty teďka kopeš ten. Já vidím jak kopeš, že si tady u toho... Už se vůbec nehýbeš. Furt si na tom Já jsem mostě. někde jinde. Já teď... Fakt? Já jsem tě Já asi... jsem teďka u já jsem tě... tady mám železo. Hej, někdo mě taky bouchl. To jsem byl já. Ty mě zhodil. Jak jsem tě mohl zhodit z toho mostu? Že ty jsi nebyl na mostě. Že právě. Já jsem byl úplně někde jinde. Ale já... Nestřelil tě skeleton. Asi skeleton, ale musím se vrátit určitě. Tak, Tam je emerald. Tam je emerald. fakt? Jo, tam. Já za chvíli dojdu, až budu v jeskyni, jo, to by dlouho trvalo, tak čaute. Jsou tu a... No, já vám povím, já jsem se s máma už loučil. Jo, Nenatáčel jsem. Takže se chci s váma rozloučit a děkuji za shlédnutí a dejte odběry ti, co u mě nemají. Vím, že jich moc nemám, ale teďka už to opakuji po druhé. Tak a právě čím lidí máš, tím víc lidí, tím už na tebe. To je pointa. Počkej chvíli, někdo mi volá. Ano? Já taťka, teda. Čau tati. Doufám, že to furt nahráváš. Počkej 5 sekund. Tak já se s váma loučím a čau.